počkáme, než nám přinesou jídelní lístek. Jo. Takže, to dobrý den, já vám hnedka přinesu jídelní lístek. Tak tady, tady máte jídelní lístek. Tak za chvilku přijdu a to, prostě si rychle vyberte. Tak co si dáme? Hele, já bych si dala pistáciový dortík a bílý víno. No, tak ten pistáciový dortík nevypadá špatně. No, to bílý víno. No, tak fajn, takže pistáciový dortík a bílý víno. Jo. Sakra, židle spadla. Prčic. No tak fajn, tak počkáme. Tak, máte vybráno? Ano. Fajn. Tak co to bude? Dvakrát pistáciový dortík a dvakrát bílé víno. Dobře. Tak jo, tak já vám to hnedka přinesu. Pane bože, to tak hrůza to čekání, ale já si myslím, že to bude rychle. Tak přeji vám dobrou chuť. Bylo to dobrý. Tak půjdeme, třeba ještě nepůjdeme domů, ale mohli bychom jít do parku. Do parku? No, do parku. Tak fajn, tak to tady necháme a půjdeme do parku. Ne, já nerada odcházím, když to tady to. No tak fajn. Tak, tak můžete odníst? Ano, a můžete vás ještě na něco zeptat? Ano. Jestli, jaká je tady teda vaše šéfová? Hrozná, je to prostě kočka a nějaká Angela, která si o sobě moc myslí. Moment, ta Angela? Ano, ta Angela. Jaká ta Angela? Chodila se mnou na základku. Super. Ty jsi tu chtěla pracovat, Zlato? Ano. Ne, nepracuj tady, protože s takovouhle šéfovou tě tady nenechám. Jdeme. Naschledanou. Tak to, tak naschledanou. Naschledanou. Sio, ahoj! Je, ahoj, Sio. Ahoj. Jo. Jak se máte? My se máme dobře, a co ty? Tak je dobrý. Hele, Zlatíčko, běž napřed, já jsem si ji dlouho neviděla, tak se tady budeme povídat o ženských věcech, tak můžeš napřed. Dobře, dobře. O čem si tam tak můžou povídat? Zajímalo by mě to, ale tak, nejsem žádný šmíra. K. Ahoj. Angelo? No, dlouho jsme se neviděli, viď? Víš, jak jsi krásnej? Jo? Jo, no, a proto už tě dlouho chci. Promiň, Angelo, ale já mám přítelkyni. Toho to zajímá. Ty budeš můj. Ale co pak, já ti tam udělala tak krásný místečko
A tobě se to nelíbí. Ty říct něco důležitýho? Tak fajn. Tak. Kež prosím tě. Proč tohle to děláš? A proč jsi mě jakože svázala? Protože se mi chce a protože ty seš krásný. Nech mě a... tak pá, ahoj. Čau. Ahoj. Jacku? Jacku? On tam není. Určitě ho ta Angela unesla. Počkej, já se podívám do okna. Není tam, teda jsou tam. Ona ho tam pozinkuje. Musíme zavolat policii. Tak fajn, tak pojď, půjdeme ke mně domů, je to kousíček. Fajn. Jsem od policie Pečovské republiky. Pane, máte tady ženu a kamarádku. Jacku, jsi v pořádku? Jacku. Jsi v pořádku? Jo, jsi v pořádku, Briku. Ano, váš muž je v pořádku, jen je svázaný. Já ho rozvážu. Děkuji vám moc. Za málo. A vy, je pravda, že jste tohoto muže svázala a teď a jakoby pusinkujete se s ním a nebo spíš jste ho pusinkovala? Není to pravda. Není, já to mám natočený na telefonu. Budete se mnou, madam. Ne, jdete na 2 roky do vězení. Ne. Ne. Děkuju vám moc. V pohodě. Víš, já tě mám ráda a už nikdy se to nestane. Nikdy. Protože já se tě ohlídám. To je roztomilý. Děkuji za shlédnutí. Like, odběr anebo koment potěší. Je to totiž mé úplně první video.